Těžké doby a ten zlatý věk, Michal Černý. Ach, to byl zlatý věk, když jsem byl ještě pračlovík, jídelnu, ložnici, kuchyni. Měli jsme v jeskyni, když naši chytili mamuta, zpívali veselé utata, utata. A pak jsme se podjedli, svorně přejedli. Tatínek nakreslil do skály, jak toho mamuta chytal. Statečný byl můj tatínek, i oheň skrotil na ohýnek. Poručil mu, hřej a bdi všechny zimy a noci u lidí. A ohýnek hřál jak štěně, poslušně a spokojně. Jednou táta řekl, dá to ale práci, než tu uděláme civilizaci. Musím vynalézt abecedu, železo, kolo, páku, celou vědu. Máma řekla, ještě dnes hrnce a plotnu měl bys vynalézt. Taky zrcadlo, šaty a střevíce, ty potřebují nejvíce. Táta jen praštil opařez, až se strachy roztřást les. A mocně zvolal, mámo, co se má?